Čuk, čuk. Je někdo doma? Počkáme. Až to odevře celý, hezky, tak. Bezpečně. Dobrý. Já vím, já jsem s nimi domluvený, takže jsou tady před zase za tou výhybkou, když se jde jako z vozovny, jo, tak je do smyčky, jako doleva. Dobře, rozumím, pošlu je tam. Tady je naša. Tady ovládám výhybky šipkama, jo, takže tady si musím dát potom doleva, aby se měl na míčák. A teď dávám bacha přednost, když jde autobus nebo něco, tak zase zprava. Jo, výbka nám skončila, svítí, tak víte, to byla zablokovaná. Z čeho si tady ohlídat, hlavně výbky vždycky. A pojďme na čtvrtý kanál, ukončit službu. Tady se jezdí pomalu, je vozovně. Kolka ještě do autobusy proti směru, jo, vyjíždí, jo. Už mám napsaný garáž Medlán. Výpky máme postavený. Jinak nahoře se jezdí do ústřední díle na opravy na velký. A to si mě týká naštěstí. Už je bez závad. Odezdá to v pořádku. Máme zrovna čističe na výjivce. Takže to ještě dám doleva. Ještě budeme mít něco tady mačknat, jenom že by to bylo úplně v detailu. To může tady jako udělat, jo? Šipku doleva, aby nám to skočila výjivka. No, také. Vteřinku. Jo. Jo. Teď. Vidíme, že to potvrdí. Počka ještě jak nám skočila. Dobře, a no, končící vlaky jdou na čtvrtou koli. No. To si musím nevyšit, bacha, aby se trefil. Jako pisárecký řidič tady vždycky říkal, ježi, aby se tam trefí, aby nejel jinam. Dobrý. No, jak to vypadá, tady to máme narovno hezky a tam to... Ještě jedna výjivka, se musím podívat, kam to jede. A ještě budu stejně sklápit zrcátko, protože do garáží se, do vrat bych se nevyšel se zrcátkem. Tak, tady se ještě budu podívat z Bardo, musím se přesvědčit. Momentálně stojím u křižovatky Staří, je tam auto na kolejích. Zjišťujeme, z jakého důvodu, nebo jestli se to uvolní, ale jedeme na místo. Já mám rád písárky radši. To je moja vozovna. Mám se 20 roků. Tady to je takový, člověk má z toho strach. Až jít další výpku, znovu asi házet, jo? Aby se dostal ten čtvrtý kanál. No, není postavená, takže... Up. Děkujem. Tak a můžeme. Zrcadlo máme schopení. Ale nikdy se nevyplácí spěchat, že? Pak už se nedá nic napravit. Takže jak je tolik výživek, tak se musel couvat až zase na ten... Jak jsou ty autobusy. Jo, jeden dobře, čtvrtý. Tak a tady máme. Odezdám všechno, co jdu.
Takže jsme to stihli časově akorát, jo? 7.49, tam konec už bych 7.50. Úplně přesně. Takže hodilo se ta časová rezerva. Všecko se vynuluje. Služba 0. Zruš, linka 0. A je to vino ještě cíli letí 0. A zase usvětla, aby jim tam nesvítil do očí. Tady jsou takový ledíry dolů. Kanál, takže tam se dá třeba sejít po těch schůdkách dolů, jo? A tak si udělat třeba fotku nebo něco. No a je to doma. Jsem říkal, bez ztráty desít. Odevřu všechno, rožní zářivky, ty kontrolujou, jak to vypadá ten zvuk.